Amber Star. Tak. Jo, jsem tady v té hospodě, v té elfí vesnici. Ještě má tu harfu. Tady City Walk, nějaká městská chůze, městská procházka, městská chůze. High Seas, nějaký vysoký moře. Hi. Vysoká moře. Horse song. Koňská píseň, koňová píseň. Koňská píseň. Horse. Kůň nebo koňský. Přijde mi jen koňský, takže koňská píseň. Koňská písnička, koňská píseň. Flying high. Letící, létající, vysoko. Jako příslovce vysoko. Že letící, letající, vysoko. Traveler's Tune. Traveler's Tune. Asi cestovatele. Cestovatele píseň. Cestovatele hudební skladba. Cestovatel. Traveler. Cestující, cestovatel, turista, turistka. Takže cestovatele. Melodie, popěvek, nápěv. Takže cestovatele, melodie. Tak něco cenzurovaný. Gwen's Lament. Gwenin Lament. Lamentování. Lament, nářek, bědování, truchlení, žalospěv. Gwenin nářek, bědování, truchlení, Gwenin žalospěv. Gwenin nářek, Gwenino bědování, truchlení, Gwenin žalospěv. Eric's Revenge, Erikova pomsta. Revenge, pomsta. Jo, já jsem si to tady předtím poslechnul. Asi hodinku jsem to poslouchal, všechny tady ty písničky. Všechny tyhle songy, nebo respektive hudby, no, prostě hudební skladby, hudební nahrávky jsem si tady všechny tyhle poslechnul. Asi hodinku jsem to poslouchal při uklízení. Při uklízení se tady kuchyně, tady mám ten kuchyňský koutek, tady je můj v kuchyni, tady můj počítačový koutek, tady můj počítačový centrum, počítačová stanice tady v kuchyni. U stolu. Takže jo, za mnou mám tady kuchyňský stůl a na něm dva zadní repráky. Jo, takže tady. Eriková pomsta, revenge. Revenge, mstá, pomsta, odplata. Eriková pomsta. Co mám tady dál? Fanfare. Fanfara. Takže co je to fanfara? Jo, ty mám otevřený na Wikipedii. Ohledně toho Jantaru, to si pak ještě musím přečíst, to potom si přečtu. Potom si to přečtu a skopíruju si to. Pomocí toho Bendikamu si ofotím prostě tady ty texty a ty obrázky. Si tak uložím do počítače a pak to hodím do videa. Fanfára je krátká hudební skladba, užívaná nejčastěji pro slavnostní účely, která je obvykle hraná na žesťové hudební nástroje. Co to je? Žesťový nástroj je dechový hudební nástroj. Aerofon, obvykle vyrobený z mosazného plechu. Tón vzniká pomocí rtů hráče v nátrubu na náustku nasazeným na nástroj, který je následně zesílen rozechvením sloupce vzduchu. Fanfára je krátká hudební skladba, užívaná nejčastěji pro slavnostní účely, která je obvykle hraná na žesťové hudební nástroje. Může jít například o znělku, tedy úvodní hudební skladbu, takzvanou intrádu.
případně o skladbu určenou k přivítání, hrané obvykle při příchodu významné osoby, k příkladu hlava státu či vzácná státní návštěva a podobně. Speciálním případem jsou fanfáry hrané jakožto slavnostní ukončení nějaké společenské akce, například lovecké halaly, troubené na lovecké rohy, na závěr honu nebo lovu. Fanfáry je nějaká krátká hudební skladba, užívaná nejčastě pro slavnostní účely. Fanfáry. Nějaká tady ode tu shims. Nějaká oda ke komu, oda pro koho, nebo oda na co, oda. Oda, synonyma chvalospěv. Oda. Oda je oslavná lyrická báseň nebo hudební skladba stejného zaměření. Mm-hmm. Takže oslavná lyrická báseň nebo hudební skladba stejného zaměření. Co je to lyrika? Lyrický. Lyrika. Co je to lyrika? Lyrika je literární druh, který nemá děj. Je to druh poezie vyslovující básníkové pocity, jeho úvahy, myšlenky a nálady, upřednostňující monologické vyjadřování v první osobě. Lyrika nezachycuje časovou následnost událostí. Své téma rozvíjí v časově souběžných obrazech. Lyrika většinou neobsahuje děj, byť může obsahovat některé epické prvky, jako jsou náznak děje, postava a prostředí. Slovo lyrika je odvozeno z řeckého pojmenování veršovaného zpěvu, doprovázaného hrou na lyru. Lyrik, co je to lyra? Lyra je vzhledem podobná malé harfě, ale jsou v nich rozdíly. Lyra je strunný hudební nástroj známý svým rozšířením v klasické antice, kde to provázela recitace starých řeků. Patříme. Takže lyrika malé rovná se lyrou doprovázené verše. Lyrika malé rovná se lyrou doprovázené verše. Lyrika je literární druh, který nemá děj. Je to poezie. Poezie je básnictví. Vyslovující básníkový pocity. Blablabla dál. Tak. Takže oda tu shims. To je nějaký německý slovo, předpokládám. Shims. Co to je? Nebo to je nějaký jméno? Schnism. Co to je za slovo? Oda tu schnism. Co to je? Schnism. Schnism. Co to je? Schnisma. Schnism. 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 To ani navíky není, co to je. Schnism. To
toaletu s chmysem. Šnysem. To dobře. To s, s, ch, nys, schnysm, schny, schnysm, schnysm. Tady píšu nějaký schny, schy, schysm jenom. Ne schy. Schnysm. Nismus. Schisma hudba, co to je? Schisma, závorce hudba. A to tohle nějaký schnism. Tady máme schisma. Je malý hudební interval, definuje se jako rozdíl mezi 8 čistými kvintami s čistou velkou tercí a 5 oktávami. Lze ho vytemperovat schismatickým laděním. Výpočet schismatu. A já nevím, jestli to je ono, tak tohle je schnism. Schnysm. Píšu to schnysm. Přeložit do češtiny. Schnysm. To nic neznamená, co to je za kravinu. Schnysm. Zkusím normálně do Google zadat schnysm. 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 Nevím, co to je. Co to je óda? Óda. Óda, oslavná lyrická píseň nebo hudební skladba stejného zaměření. Buď to je nějaký jméno, třeba šnysm. Já si pamatuju, asi mě vybavuje takový název óda na, rado, óda na radost. Tady to je óda. Óda. Komu čemu? Šnysm? Nebo oda na šnysm? Šnysm? Oda na šnysm? No nevím, co to znamená, kašlu na to. Misty org hop. Misty org hop. Jaký mystický, mysteriózní misty. Ne, misty je od mlha. Misty mlžný, mlžný, mlhavý, zahalený do mlhy. Jo, misty mlha, org hop. Skřet, hop. Nějaký poskok. Hop. Skákat, poskok, jo. Poskočení. Takže mlžný, mlhavý. Mlžný, mlhavý. Orčí, skřetí, poskok. Dream cave. Dream je sen, cave je jeskyně, takže nějaká snová jeskyně. Dream. Sen.